Když jsem mekáče, mám tady speciální double cheeseburger, tašky a něco takových věcí. Za 395 Kč můj oběd. Takže můj oběd za 395 Kč. Začneme tím, že otevřeme, tam mám psa, kdyby neviděl. Otevřeme první akční sáček, neboli tašku. Cheeseburger to vůbec nejde, okay. Vytahujeme ubrousky, klasika, ubrousky, ty nás vždycky potěší. Tady máme hranolky. No. Ty můžu dát tady na mísu. Tady máme něco, tady máme zase něco. Tady máme omáčku, jaká to je? Tekary omáčka, no, výborně. Tady máme mačkanec, jo lidi, nějaký zmačkanec. Tady máme něco, a teď se podívejte, tady máme ještě hranolky. Profimane? Ty nahodí se, no. Kde máš tu hrachovou polívku? Já jsem, polívku ne, my objednáváme hrachovku, kašu, hrachovou kaši a tu možná vytáhnu. Takže teď se pojďme podívat dál, co tady máme. Ty vago, ten je, dívejte se na to. To, co pak to máme? Hej lidi, oni mě překvapili, tak to je pecka. Oni slepili tu zadní stranu, dívejte se. No a mají to nelepí, to nejde vůbec otevřít. A dneska tam dali síra. Dneska tam dali sejráč, takže to jsme překvapení. Takže lidičky, podívejme se na to. Podíváme se na to, jak to vypadá uvnitř. Rozkrojil jsem to na půlky a teď to společnými sílami zkontrolujeme. Takže je tam maso, sýr, kečup, okurka, no perda merda lidí, no. Takže to je šťastná volba lidí, šťastná volba. Tak jdeme dál, teď tady máme. Tak pecka lidí, nugetky. Máme nugety lidi, kdo znáte tyhle ty nugety lidi, já vám to musím ukázat. Tohle je úplná pecka. To jsou nugety, to má každý rád. Lidičky, neznám člověka, který by řekl, že nugety nejí. Rozkrojíme si nugetku a podíváme se, jak to vypadá uvnitř. Krásné libové kuřecí masičko. Nádherné, úplně luxusní. Lidičky, já to tady vyzkouším teďka. Takže podívejte se, dal jsem tady hranolku, ta tady zůstala. Položíme nugetku, uvidíme, co se stane. Jo? Takže já ty nugetky tady zase vyskládám. Tak dáme se, no. Tomu musím všechno říkat jako lidi, to já bych mu všechno hlásil, že si má vzít. Proč mu to mám říkat? Tam bylo 6 kusů lidí. No. O, chrotičkámek. Tak jedeme dál lidi, jedeme dál, pojďme. Co pak to tady máme? Co pak to tady máme, když je klasický cheeseburger. A vidíte? A zase to ojebali. Zase do té spodní strany nic nedali. Tady ty nic nedali. Tady to vošulili. Takže toto já posunu a podíváme se dovnitř. Jo lidi, podíváme se zase dovnitř. Já dneska jsem na tom, takže jste minule si mi psali, abych to krájel, že chcete vidět vnitřek. Takže máme tam maso, sýr, kečup, okurka, možná trošku cibulky. Jo? Jo, vidíte, možná, jo, takže pecka. Tak, takže to zase odložíme lidi a jdeme dál. Odložím, papír vyhodím, ten nás nezajímá. Ne, pozor, máme tady další jídlo. Další tady máme jídlo. Tak co pak to tady je? Double cheeseburger, borci, dabláč. A dívejte se, spodní stranu zase ojebali, ale dají tady trochu cibule. Nechápu, proč tam chcou dát ten sýr do spodu, aby se to slepilo, aby to bylo úplně eňaňuňo. Já to teda rozřežu, když už to řežu. Počkej, oběd ještě neskončil. A podíváme se na to, jak to vypadá uvnitř. Takže okurky vidím nahoře kečup, ve spodu je ta cibulka a vidím tam dvě masa. Jo, vypadá to fakt dobře. Takže tohle si odložíme, borci. Tady máme nějaký síry a jdeme dál. Otevřeme tohle. Pivado, taštička, krásná taštička. Milujeme ty tašky lidi, kdo to milujete ty tašky? Profimane? Ano. A máš jenom jako jednu taštičku?
Já mám jenom jednu tašičku. Jako máš tolik hamburgerů, nuggetek, hranolek a vezmi si jenom jednu tašičku. Protože jsem jenom jeden pročin mám, ale tady mám. Tady mám překvapení. Tady mám brutál. Oh! Tak to nechcete zažít. Co? To nechcete vidět. Tady je mega taška, limitovaná edice. Limitka. Jo, vidíte, ty mám dvě tašky. Profi mám s ní dvoutou, povedz si dvoutou. Dvouta, neboli dvojita. Tak, luxusní taška. Tu teď rozkrávat nebudu, protože budu jíst neřitý hambáček. Ona by mi z toho vytekla ta omáčka. Ta šťávička. Takže lidičky, vypadá to takhle. Podívejte se na to, to tady přihodím, takhle to dáme. Dáme to tady hezky. Šimane, a musíš si tvářit hezky, ať máš hezkou fotečku, ne? Tak uděláte mi fotku. Teď mlčím, protože se fotím. Tak lidi, jo, dáme šířku. Ty vogo, budu slavnej, budu mít fotky. Takže lidičky. Já budu slavný, já mám fotku. Nesmíš mluvit, profimane. No tak to vypadá, když se profimán fotí, jo lidi. Tak to vypadá, stojí to za prd. Takže lidičky, tohle je to. Takže zdravím všechny, kdo jste tady nebyli. Tohle je můj oběd. Cheeseburger, hambáče, tašky, hranolky, omáčka a tak dále. Kromě pití mám úplně všechno, mám tam nuggety. Takže já to všechno tohle to sním a potom se vám zase ozvu. Takže lidi, mějte se krásně a čau. Takže mám tady tašičky z Mekáče. Limitovaná edice a klasika s jabkama. Takže pevně otevřeme limitku. Vyzkoušíme si, jaká je, jo, lidi, bude ochutnávka. Limitovaná edice, je to meruňková taška. Mám tady speciální nůž. No, dívejte se na to, vypadá to, že tam je meruňková náplň. Jo, a budeme ochutnávat. A teďka ještě vyzkoušíme tu jablečnou. Jaká je jabličková, jo, musíme si pohnout, lidi, není čas. Tak. Takže takhle vypadá jablečná, tam jsou si klasický jablíčka, ta náplň. Jo, dívejte si, já to teď ochutnám. Nic moc, ale teď jdu na tu limetku. Limitku. No. To je lepší, lidi, to stojí za to. Taková víčka. Tak to stálo za to. Zkus to jako, je to fakt dobrý. Ne, není? No, asi mu to nechutná, lidičky. Mě to chutná, mějte se hezky a čau.